Fucking hola. Nice beat. Atención. Turbo, opět turbo. Nazar, jsme v Kutnýhoře na Sedlecký pouti. Kermis už je tady. Máme tady ještě Mirka, který má už taky kermisácký tričko. Ale teď ho nevidíte, protože Mirek se nám nechce zepředu ukázat. Jak to má Libovi udělat. Dý den. Bú, Mirku, bú. To bylo brojí, když to bylo. No Edo, už jsme tam měli být, ale už tam dávno je ten sraz. Hello, hello, baby. Nevyhraje první místo na YouTube, hlavní kamera mám, zábavný kamraxí, je to tady jebe. Ale letos Český městí provázela hromadný zraz fanoušků, který se uskuteční v sobotu 15. dubna od 14 hodin před atrakcí Avenger lavice. Se tam přijde, žijeme si parádní adrenalinové jízdy. Nazdar děcka, blíží se Kutná Hora, Sedlecká pouť, se 17. Atrakce Ghost Rider tam sice nebude, ale Checkers TV tam pořádá letos hromadný sraz fanoušků, takže dorazte před atrakci lavice Avenger, která bude od 14 hodin tam přímo sraz. Čau, já jsem Magnetomen a vítám vás u dalšího videa. Tentokrát to bude pozvánka na sraz z Czech Kermis TV. Jestli ho neznáte, tak ho máte v popisku videa. Protože on natáčí tak poutě a vlastně přijede i sem do Kutné Hory a budu s ním natáčet nějaký videa. Takže doufám, že dorazíte. A tady to video jsem dělal jenom kvůli tomu, že jsem zde koupil balonek z pouti a nevěděl jsem, co natočit, tak tady říkám tu pozvánku, aby tam taky přišli nějaký lidi ode mě, aby tam měl prostě tady kermis víc lidí, jo, takže je to v pohodě, jo. Doufám, že se vám tadyto video líbilo a jestli jo, tak dejte palec nahoru, protože ten balonek stal hodně, jo. A zasloužil bych si trochu lajků, takže dáme 10 lajků, jo, dáme 10 lajků pro další video. Ne pro další video, já teď mám připravený videa. Počkejte, ono už to nefunguje. Pro další videa z pouti, protože teď jsem natáčel videa a budu vám dělat videa z poutě, takže doufám, že se vám to bude líbit a já se s váma loučím a čus. Slyšel, vy jste byli i v Nizozemsku? Vy jste byli v Holandsku? Jo, no. Finale, oh, finale, oh.
Hier spricht der Kapitän. Willkommen an Bord. Sicherheitsgurte anlegen, Rauchen einstellen. Und nun macht es euch bequem und überlasst alles andere mir. Yeah.
Jenom máš po mobilu. No.